Jdu újezdem, plným bufetu, našla jsem v sobě novou samotu. Hledám cestu na svoji planetu, bez ničí pomoci to ale popletu. Tak usednu v trafice či jiný kantýně a začnu notovat ve franštině. Garçon, garçon, just a moment. Dostal nějakou střelnou ránu do tváře a má na té tváři krvavou ránu. Tak záchranka by teď mohla říct, ano, my přijedeme, dejme tomu do 5 minut. Možná, no, tady by to možná...